quoi? Kde je zájatý? Pojď, pojď se napít, pojď, dáme si něco napít, pojď. Požerem se, Karle. Nezlobte si, já opravdu nemám čas. Nebyli, nebyli, já mám tak sícha, tak sála, pojď, pojď, požerem se. Já opravdu to spíkám, nebyli, Karle, toto všechno je moje. To je moje všechno, nebyli, Karle. Že to možné toto, že to, Karle. Já si dělám randu. Třeba v televizi, nebo v Praze, přijdu taxíkem. Pojďte, Bohušku, je to jedno, ne? Ještě jedno, na to máte, ne? Je to moje, proč se znovu nenapije? Já nevím, no, nenapil no. Se, no. Karle, ahoj! To je dobrý cháp, Kaja, ne? Výborný člověk, pojďte. Ne? Posaďte se. Vyta Silovica. Posaďte se. Ne. Škoda, no. Když ho nepotřebujeme. No. Jeden. Mám rád takový způsob recese objevit se na chviličku v nějakém filmu, takže samozřejmě to neberte vážně s tím, že bych chtěl se na starý koleno stát nějakým velkým hercem. Můj název jako pracovní byl kurva hoši guten tag, se to mělo jmenovat. To samozřejmě nikdo neschválil. Ale schválilo akorát, by se to jenom, akorát že... v takových večerech, kdy jsme si říkali, to by byl dobrý název. No a potom jako dědictví se to jmenuje pracovně, štěstí je krásná věc, se to možná bude jmenovat. Ale nejlepší název pro to je kurva hoši guten tag, jo. A jednou v televizi vystoupí nějaká nalíčená krasavice a říká, dáma československého filmu, Věra Chytilová, která nás již oblažila mnoha díly, jako Kalamita, Panel Story, Šašek a královna, Pytel plný blech a dnes večer kurva hoši guten tag. Buďte rádi, že jste svobodní. A co? Do práce stejně musíš. Co musíš? Můžeš být nezaměstnaný. Ne? Podívej na mladého Vaňku. Ten je šikovný. Losíš krávací prodává. Tady v tomto filmu se tedy na mnoha místech nebo dotýkáme problematiky doby, i když tedy komediální formou. Má to ten podtext, že život je komedie a že když se dá říct, že to dneska není teda žádná sranda, tak bohužel je to lidská komedie a musíme doufat, že zůstane později jenom na plátnech kin. Něco pro vás, pánové. To je samica. Co to je, kusarec? Je, ta juma. Kura, Herbert. Co tam prohlížíte za čuňárny? To je příroda, vlastičko. Provokujte, poletíte všichni. Je stejně podvod. Co? Ty loseš, krábací. Probuši los. Mně se stala ta věc, že jsem šel s rodinou. Si Šantel a s klukem jsme šli ulici a najednou přihrčel taxík a z toho vypadl takový chlap s vykaženýma zubama, kterého jsem znal matně a říkal, bolí, ahoj, pojď se mnou na panáka, pojď, rychle, jdeme, musíme to zapít. A říkal, co je? Říkal, pojď, to všecko je moje, ukazoval tam na nějaký domy v Brně. A jo, a potom asi, ne, já nemůžu, a Šantel se bála o kluka, protože s něho špěl chlast, tak se bála o kluka, tak ho vzala takhle, a tak jsme prostě šli a on za mnou hrval. Já si tě nandu třeba v Paříži a přijedu taxíkem. A to tahle scéna je i v tomhle filmu, že jo. Včera jsme vlastně točili s panem Gottem, jo, ne, že bych se považoval za Gotta, ale a vlastně to je tohle otvorné. Okamžik mě napadlo o takovým chlapovi, který prostě náhle zdědí strašný peníze udělat film, jo. Tak. Zkouška nebo kamera? To jo, vy oni tam musí dosedat. Dovolte, abych vám představil Bohumile, svou manželku. Doktorka Ulrichová. Tak opět doplatí. A co, ty se dneska cíš, hoď tě nezmačkne?
No, to by mohl, to by mohl. Sedni si, mámo. Doktorka, ona je taky právnica? Ne, ona je plastická. Co je? Je plastický kirurg. Co je? No tak my, to, pro nás je to třetí hraný film, který se v naší firmě realizoval. Tenhle se zásadně liší tím, že se významnou měrou na něm finančně podílíme. Jo, čili jsme skutečně producenty toho filmu. U těch předchozích jsme to sice realizovali, ale ty peníze dal někdo jiný. Jo, čili pro nás je tohle, tenhle ten fakt je pro nás nesmírně významný, protože je to samozřejmě obrovský riziko. My jsme do toho filmu investovali 8 milionů. Máme jednoho koproducenta, to je Polytechna, který investoval 7 milionů, čili my se podílíme nad poloviční většinou a samozřejmě naše další existence vlastně závisí na tom, jestli ten film bude úspěšný a jestli se nám ty peníze podaří dostat zpátky a, nebo eventuálně vydělat. Pojďte. Ne, to už pro Igor. Mě není, bohužel. Jak není, budete vidět sexuální gorilu, pojďte. Pánové, dámy čekají. Ještě něco lapnem, Krista. Dámy čekají, jako to jde, ne, lapnem furt, jdem. Pánové, vaše místa, prosím. Tak vy projdete, Igor, chovejte se, jste nějaký lačnej tady. Co by se vám líbilo? Možná mě nevyplazuj to tvoje jazyčisko. Pěkné, pěknučka. Kolik stojí ona? Láhev šampaňského pro pány. Pánové, tohle je masážní salon, tady si nemůžete dívku koupit. Vy si můžete pouze objednat úkon a dívku, která vám ho provede. Samozřejmě, pokud dívka neníž rezervovaná. Ježišmarja, to je bordel. Pardon. Vy? Ticho? Paní Pantučková, teďka ticho, jo? Co bys chtěl, prosím tě, za 500? Ty starně to zrezavíš, jak od revoluce nehořelo. Teď, kdyby začalo hořet, tak jste, jak se lidově říká, vřít. Jak jste? Jsme, ne? Už jsou tady, jo? A on běžím, a on říká, my jsme tady půl hodiny. Tohle už vlastně jdou. A to jste mohl říct, no to jste už mohli říct, už se nemůže dneska dostat. No teoreticky by to šlo, jako, samozřejmě. To teoreticky možná celý film bys nemohli natočit bez tebe. No to, tak vezme. No. Prakticky tady nevím, kdo by na to šel. Můžeš se tam ukazovat? No. Právě, že jestli to nestačí, jestli to před, že... Já, no a přemýšlej, já jsem ráda, že přemýšlej, jsme tady půl hodiny. No, ale někomu to říká, no jistě, teoreticky tam nemusí být, to víš, to se ještě budeš divit, co já všechno vystříhám. Že by se to nedalo nastříhnout, takhle. Dalo. U nás na 8, že jsme to takhle dělali. Jede! 12.93. Já už tady byl před tu hodinu. Počkal jsem u kapličky.
abych tady byl přesně. Já, díky, díky. Pojďte, pojďte. Já robím žádný rozdíl mezi moravskou češtinou a slovenčinou. A je to taky krásný návrat po dvou rokoch prežitých na Južnej Moravě. No a cítím se tu přesně, jako keby jsem byl při své mamke. Prostě lidé báječní, zvykli si na mě a na nich. No je to prostě krásný pocit. Ervine, kdyby jsme byli takhle jako to, došli nahoru a pak můžeme ho brát zvrchu. Víš, protože takhle... Neprostě je ten nadhled, protože to strašně zkrátí nohy. To je dobrý ten nadhled, ne? Co on říká, že to zkrátí nohy. A já myslím tady, když to odvedete tady nahoru a oni zírají, že jo? Oni vede, kdyby si měl, že jo, líbat ruku. Nebo včeličko. Nebo co? Tu pětku. Takže vedeš. A já bych chtěla, aby to představovali... 638! Hejte to do baráku, Bajkošťa. Tož, toto je Irenka Fojtíková. Dneska má narozeniny a budeme u mě bývat. Pro pána krále Bohuši, co jsi to dovede, kdyby to mama viděla? Mi patí valacká postava, valacká postava. Co vy děláte, slečno? Nebrni, Bohušu. Víko, Jirenka je herečka. Já byl taky ochotník. Co jsem se já nahrál? Majšo, ty mě už nemáš ráda. Já jim všecko. Akorát nemám ráda králíky. Ježišmarja, to jsi měla řez, Iris. My jsme udělali něco jiného, ne, teta? A co jiného? Byť rád, že je to pryč, nic jiného nemáme. Paní Pandučková, říká se, že prý budete velká hvězda. Zpočátku, no mi to víte, měla jsem trochu trému, protože jsem to nikdy takového nic neprováděla. No měla jsem z toho strach. Zrovna. Yes. No, ale pak jsem si zvykla. Zvyknete si aj na šibenicu. Co říkáte na to, co vám tady stropili na zahradě? No nic můžu říkat, když to je kultura. Líbí se vám to? No, musí. Musí. Líbí, no tož co. Že až půjdu, tak nám bude po nich smutno, až budou odcházet. Stop. Mě trefila mezi očima. Je to furt. Člověk si nemůže ani v klidu přečíst noviny. Počkej, no tak já potřebuji. Vem ho za nohy. Tak za nohy. Ježišmarja. Já budu mít týlo z toho. Ne, opravdu to ne. A mohl bys padnout. Co je? Člověče, co blbnete zás? No tak, co blbnete? Kam jdeme? Jirenko! Nebuď hlupá! Já tě mám ráda i bez peněz! Nefilmujte mě, pur. Já nechci, já chci o tom filmu, ale ne o mě. Ne takhle, ponožte ho tam. Pořádně. My si jenom teďko podle těch uděláme ty dílky kvůli tam. Jo. Kdyby se aj urval, tak se mu nic nestane. Oni všetci říkají, u Bohušu. Kurva, to už tak dlouho nikdo neřekl, Bohumile. Tata mi tak říká lidsky, Bohumile. Já tě mám počuní. Co on měl rád, tata? Já jsem ho měl za svého, ne? Ne, to jsem měl. Já vím, Bohumile, já ne. Já vím, čemu potom člověk má věřit? Já jsem měl tatu za svého. Jsem myslel vždycky, že tata je můj tata, ne? Já vím, Bohumile,
Já vím. Já vím. Co vy víte? Bohumile. Kurva se neříká. Pěkně voní ta tvoje slivovica. Filmu přeju velký úspěch. Český filmy mají teď hodně konkurence. Budeme to potřebovat. Zahraničí těch velkých action. Ale myslím, že jak jsem pročítal scénář, tak je to přesně to, co zase v těch kinech chybí. Tak hodně úspěchů. Připijme si na zdraví. Však to žádný z nás neví, jestli se do roka sejdem, milí filmaři. Zasňu, stará je, zuby zajíš, komrtají, ráda je.